Čau lidi, já vás zdravím u svého tutoriálu a tentokrát si budeme ukazovat, jak pracovat s programem Bandicam. Je to tady ta věcička, dobře se přes ní natáčí, má skvělou grafiku a no, co říct, takže ukážeme si co a jak. Čekáme, že to otevře. Jo, takže, no, když jste tady poprvé, když to stáhnete, tak asi první, co uděláte, je, kam se to bude všechno ukládat. Já to mám teda takhle, ale já vždycky, když potřebuji video, si dám tady otevřít a ono se mi otevře vlastně ta složka s těma videama. Ale vlastně, že jo, můžu si tam ještě, kam to budu chtít, ne, to ne. Tak, druhá věc je, jak dlouho chcete, abyste mohli nahrávat. Já tady mám 15 minut, protože na YouTube můžu taky 15 minut, a takže mě to vždycky přeruší, kdybych přesáhnul 15 minut, o vteřinu víc, kdybych přetáhnul, tak mi to prostě stopne a už nemůžu nahrávat. Takže jsem musel zapnout na další video. Jednoduše to změníte, když kliknete na nastavení a vlastně můžete si dát, že jo, že prostě žádný, že můžete natáčet jak dlouho chcete, ale je to lepší, že si to vlastně nemusíte hlídat ten čas, takže já dám vymazit domů záznamu a tady, jo, takže hodina žádná, 15, jo, můžu si dát třeba 150 minut, já mám 15. Pro ukončení automatického záznamu neprovádět nic, nebo můžete rovnou nechat spustit nový záznam, že když vás to vlastně vypne, tak vám to hnedka zapne další video, že nemusíte vůbec nic dělat. Tady to znamená, že vám to ukončí celý Bandicam, ne, to nechci. A tady to vlastně, že vám to vypne počítač, když se to vypne, jako když se přestane nahrávat, tak vám to vypne počítač. Ale to je blbost, že jo. No, dáme OK. A jdeme na další FS a jo, to nic, tady kam chcete, že se vám budou zabavovat FPSK. Jo, my se to nezobrazuje, takže to. Limit, to nic, stanovit limit to, no, nejlepší, aspoň 25, ale můžete, čím víc, tím líp, jo, takže, no, čím víc, tak tím víc bude plynutější to video. Tak, video, takže čím chcete, abyste zapli video a stopli video, F2, to mám já, pauzu mám F1, a když chci zase pokračovat po té pauze, tak zmáčknu F1 zase. Jo, no tady už asi nic. Snímky, když chcete něco vyfotit, zmáčknete klávesu F11 a tady máte, v jakém formátu to chcete. JPG je asi nejlepší. Jo, no, opakovat sejmutí navždy, vždy, no to nechci. Jo, ale vždycky, když budete chtít nahrávat, dáte tadyto a to se vám vlastně udělá tadyto. Takže si jak to chcete vlastně, co vám to snímalo, a dáte F2 a budete nahrávat. Potom zase, když nebudete chtít nahrávat, dáte tohleto a mizí vám to a nahrávat nebudete moct. Jo, takže a potom vlastně, když dáte F2, tak tady se vám bude zobrazovat, jak dlouho nahráváte, ale můžete si to změnit tím, že jo, asi nemůžete. Počkejte, no prostě si to můžete změnit. Počkejte, no, další nastavení. Jo, tady. Spustit, ne. Jo. Ostatní, ne, to tak nevím. No, nevím. Jsem to zapomněl, ale to nejdůležitější jsme si řekli.